Čau čau, zdraví vás Kunsoš a já vás vítám u dalšího dílu z série Hunter Story. A pokud sledujete, tak jistě víte, že tohle je 22. díl a že jsme teda v STV, jsme na level 26 a XPíme teda v STV, jak jsem říkal, a máme teda už skoro 27, ještě zbývá nějakých 20%. Minule teda to bylo trošku míň a to z důvodu, protože jsem si tady dělal, jestli vidíte, nějaký makra a na ty jsem si zkoušel pak ty na těch tygrech, takže i tady dole vidíte, že vlastně jsem si ty questy už splnil, jo, takže já jsem si to teda s dovolením udělal, to jako doufám, že vám se nějak vadit nebude, ale byl jsem přitom neudělal, takže je to jedno stejně, jo, a protože jsem si na tom právě zkoušel ty makra, že jo, a pokud nikdo nevíte teda, tak já vám to klidně rád vysvětlím, co to vůbec, k čemu to je. A tohle makro vlastně znamená, že když na to kliknete, tak to petady zmizne. Teda, co to kecám? Když na to kliknete a u toho budete držet shift, tak to peta vlastně zmizne. A teď, když na to kliknete, nebudete držet nic, tak vám to vyvolá zase peta. A teď, když na to stejně zase kliknete s shiftem, tak vám zase zmizne. Kliknete na to pravým tlačítkem myši a vyvolá vám to peta číslo 2. A zase dáte shift a zase vám to vlastně toho peta zmizne. A pak tím pádem tady to vidíte button 2, call petu, button 2, jo, shift, trojka, ctrl 4 a alt pak 5. Protože vlastně já teď na to jednou kliknu a vyvolám si tohle a když držím shift, tak vlastně si ho dismiznu a když na to kliknu pravým, tak zase si přivolám tu dvojku. Takže bych řekl hodně funkcí vlastně v jednom makru, což je dost dobrý. Dále tady mám klasický makro na pool a damage, vlastně že samozřejmě klikáte a vám bydnutý teď na F5, kliknete a automaticky se vám vykáztí Hunter's Mark, pak auto a automaticky budete atakovat a pet půjde, takže já když to teď kliknu, tak mám Hunter's Mark a rovnou už ataku a pety po něm jde. Jo, a teď už si klikám spely, který já potřebuju a zabijím. Takže to je taky dost užitečný, protože, hele, co to je, to třeba vemu. Je to dost užitečný, protože je, teď jsem zapnul stopky, tak dobrý. To je dost užitečný, protože vlastně máte spoustu kliků v jednom kliku. Pak tady máme je takový trošku složitější a sám jsem to moc nepochopil. A jde o to, že v podstatě vy na to kliknete. A pet bude atakovat, zároveň se vám hodí do fokusu, ještě že ho budete hunter markovat. A vlastně tam jde hlavně o to, že tím zjistíte, jestli vůbec toho peta máte, jo. Tady to je takový rychlý. Abyste prostě ho rychle zabili a tím s tím vlastně zjišťujete, že toho peta máte a když je mrtvý, tak ho revivujete, když ho vůbec nemáte, že třeba teď ho dismiznu. A jo, teď vůbec nemáte a teď to kliknete, tak se vám vyvolá a automaticky by měl teda atakovat. No, tak to bylo trošku divný, protože on měl hned po něm mít. To je divný docela, no. Zkusíme ještě, no to je jedno. No a hodí vám to do fokusu, že jo, a pak vám to clear focus, ne, no, jasný. Jo, pardon. A pak tady mám tady ještě revive call comment a to je vlastně, že na to kliknete a pokud peta nemáte, tak ho oživíte. Pokud ho máte, tak ho zároveň healnete, takže když ho někdo zabije teďkon, tak na to kliknu a on se mi oživí a zároveň mu hned za to dám ment pet. A hned vlastně tím vyhýlu. A nebo se tím dá aj zavolat, když tady mám lomeno call. Jo. A aj ho zavoláte tím. Jedničku. Peta jedničku. Takže to k těm makrům. Myslím si, že to dost pomůže při expení. Protože vlastně protože vlastně je to mnohem třeba rychlejší, když tady tím s tím tu F5ku nenu ho začnete že ho mlátit. A začne vám to vlastně dávat auto-atak. Že auto-atak a pet aj útočí.
Zkusím, jestli to funguje jako rovnou z mounta. To je divný, on by měl ten pet jakože útočit. Je to divný nějaký takový. Asi mi to nefunguje. A teď, že ho už bude útočit, když je vyvolaný. Jasně. Hele. Já zkusím, jestli nebude jistý to Mystery Meat nebo Tender Crocolisk. Pak tu samozřejmě makra aj na feedpad, ale to si myslím, že je zbytečný, to stačí jen kliknout a... Hele, papá to. A bude ti dávat větší damage? Zkusíme to. Běž. 125, kolik dával předtím, to už si nepamatuju co. Kolik dával předtím, nevíte? Víte jedno, já mu zkusím dát ještě jedno maso. Sakra. Blbě klikám. Tak. Zkusím dát teda ještě jedno maso. Jestli bude dávat třeba větší smysl 125 něco. 123 asi ne. Já už nevím, jak to teď ani v tom kataklizmu vůbec funguje. Jestli opravdu, když ho nakrmíte pět, že bude dávat větší damage. Fakt nevím teďkon. Já byl zase, že se zase nekouknu tady, že jo. No to je jedno. Už je to jedno. A teď asi to vypadá, že uděláme 27. Tak se na to musíme psychicky připravit. Tak pojď. Complete. Juhu. Level 27. A máme aj nový talent. A... Tohle si dám. Protože je to docela dobrý. Protože vám to vlastně zvětší critical strike šanci, když vaše targety jsou už postižený tím ice trap a ještě něčím, čím si ice trapkou a ještě jednou freezing, jo. Tyjo, ice je až u 46, tyjo, to je hodně. No a já tu mám ještě teda zabít, to je nějaký ten totem. Ten už jsem minule žil, zkoušel, ale nějak mi to nevycházelo. Tyjo, ještě bych si mohl udělat nějaký makro. Že jako ten pet... Počkej, F4 kudy. Že jako ten pet... Počkej, klikni ten. O, to dává šlupku. Že vlastně, že ho spadnu z mounta a pet nebude atakovat, to by se taky docela hodilo. Tady to je úplně super, že vlastně v jednom kliku, v mém případě v F3, máte v podstatě všechny tři věci zároveň, že jo? Jo, aha, tady se nedá běhat, že jo, takže F3. No ještě se s tím budu muset trochu naučit, moc se teda zatím jako neumím. Každopádně je to zajímavý, no. A teda nevím, kde je ten jejich nějaký totem, nebo co z nich má padat. To fakt netuším, tyjo. Protože já si pamatuju, že minule to tady bylo. Když jsem vlastně, že ho hrával. Když jsem dřív hrával a expíval ještě. V starých dobrých časech. Ale tenhle quest je taky nějaký divný, protože vlastně... Počkat, co se ti říkám? Že protože vlastně, že vy máte jich vzít tady 6. No. A on to vůbec nechce padat. A já si teda zkusím najít to. Dunk.
protože bych si klidně mohl zajít nějaký. Já se na to vybodnu a jdu dělat jiný questy. Jdu na ty raptůrky teda. O, 3 damage hry, paráda. To je jedno, já si jdu to, najít, zabít ty raptory. Hele, mám tebe zabít, jo. O ty doby to automaticky vyhazuje z mounta. A nevím, proč tam teď pod něm pete nešel. Sakra, to je blbý. Počkej, tabulátorem bys měl, ale o target, jasně, trojka. Už po něm jde. Mně přijde, že to makro funguje jen, když se mu jako zachce, je to takový nějaký. No, to je jedno. Hele, takový druidík. Tak ho než mi půjde na moje raptory. Jsou tam nahoře, že? Jo, že to makro prostě funguje, když se mu chce. Třeba teď konži, jo. No. A to bylo asi tím, že jsem byl na mountu a ono to nezvládlo všechno. Protože jo, když to dám teď, tak už po něm zase jde, že jo. Tak. Počkat, ale z vás má něco padat. Aha, já vás mám jenom zabít, tak dobře. A pak je tam ještě jedno nějaký makro. A to bylo vlastně na to, že nějaký ten silencing shot, ale to zatím nemám, tak to nepoužívám, ale pak tady byl ještě na ten scatter, to byl tenhle, že jo. Tak ho zabij. A to bylo právě nějaký takový makro, že... že... Počkejte, já se možná kouknu. Bych to možná mohl najít hned teď. Počkejte. Hned to bude. A to bylo nějaký takový, že to... Počkej, já to asi hledat nebudu teda, no. Nebudu to hledat. Protože mám zlagovaný net. A tak to co pak? To nejprávno znajdeme teda. A vidíte, jsem nepoužil ten... Tady to makro a jak to trvalo mnohem víc díl ho zabít. Díky blbýmu Hunter's Mark, tyjo. A líbí se mi to docela jako. Dobře, vlastně v jedničku taky to zabiju. No to je jedno, je to takový jako... Ještě na to prostě nejsem zvyklý, no vidíte, já jsem zvyklý tohle, jo. Tak co ten dunk, to se asi nenajde, když damager leave, no. Oni vlastně tady to makro nazývají takový burst, jakože, no ne burst, jakože prostě... Jakože, že jo, je to okamžitý, že prostě okamžitě ho zabijete. To je prostě rychlý, no, je to power. A já rovnou si jdu sem, ať to nezdržujem. Hned to ten teda dělat asi nebudu, když nevím jak na to. Hele, už je i heal. Víte, kdybych hrál tanka. Tak to bude v pohodě. Ale tady teda mám zabít tady ty borce, jo. Tady borci, ale já jdu jinam. Hele, heal už zase lívnul. No tak já nevím, tyjo. Ty lidi si tady dělají jako co chcou, co se jim líbí. No počkej, tak ok, já tě zabiju. Pak tady buď defenzivní. Ne, z tebe to nemá být, no tak ok, no.
Tak. Víte, když dám tady ten spell, jak ten pet bude mlátit úplně. A to je síla. To je síla. Ale já se nechce jenom questit. Já chci ten dunk. Ale ok, dunk se asi nepůjde. Ani, padej z toho. Tak si zajdu radši to. BG. A vysok se hned jde, jo. Zkusím, no. Zkusíme. Oh. Oh. Počkej, on to vzal hned teď? Ne, kde to vzal? Tam, nadělej. Dělej. Běhej. To má tenhle vůl, že jo? Ne. Nějaký jiný vůl. Počkejte, já ho doženu. Jo, někdo to dal, super. A tak okej, tak já budu tady budu atakovat. Pomůžu kámošovi. A pojď, Borče. Dělej, ber ho. Ty vole, táhni odsaď. Tak, vem to. Ten půjde po mně, určitě ta roguna se mi objeví za prdelí. Ty vole, táhni s nějakým sedakšem. Pete, zab ho, dělej ho, paráda. Kdo se tady od něco pokouší? Karaguna. Paráda? Hele, Pala už tady někam přichází. Jo, já to vemu. Ah. Trpělivost, to by se ti hodila. A pojď. To lagovalo nějak, co? Hej, někdo mi zabil Peta a teď uvidíme, jak funguje moje makro. Vidíte, začne ho oživovat. A pak bych ho měl jakože mu dát ment. Hned jako oživí. A dala mu to? To asi ne. Protože je moc daleko, jasně chápu. Hele, kdo tady po mně? Tady... Ježiš, táhni! Hele. Táhni ode mě. Ty hajzle jeden. Táhni ode mě! Sráči zasraný. Si myslíš, že když je pět, tady mě, že jsou dobrý. Kreténi. 5000 jenom, on si dělá v prdel, ne? Svině jedny. Tam počkejte, já vám všem dám. Ty vás se na to musím naučit ovládat, ono to vůbec neumím zatím. Chce to skill a ten skill se musí, že jo, nějakým způsobem naučit, takže... Hele, táhni vocáť. What the fuck? Mám to nabindování strašně divně. Ta fedníčka mi přijde takový... Já nevím. Hele, ty jsi tady moc stal. Nemyslí, jaký jsi to borec. Přidáváš Peta sám. Tak ty běž po něm. Já zapomínám používat ty makrat, jo. Ani jsem si je dělal, že jo. Počkej, ne, běž sem. Co jako laguješ?
Nesnáším, když mi někdo bere killy. Někdo po mně jde, že jo? Jo, tady ta svině. Sakra, co to je? Máš smůl. Sakra, ty vole. Tady bachary vlajka. Ježišmarja, vlajka. Vy jste jak banda debilů, to se není možný tohle. Ty vole, to jsou debilové, to není možný. Já ne, já u další bugu nejdu, ty vole, to si můžu vysrat. S takovýma dementama to nemá ani cenu. Nechci jako svalit vinu na ostatní, ale prostě, když ho tam nechají proběhnout, tak debila to nemá. Á, vole, naserte se. Takže tohle nebylo moc úspěšný, takže já už chodit nebudu. Budu to... Zapomeň. Budu radši ty dungy zkoušet. A u toho si budu questit. Runes of Zulkunda. Je dobrý. Tak, a já teda už budu mít skoro 28, teda nevím, jestli to stihnu ještě v tomhle díle. Protože to asi není úplně jen tak, co expení, že? Jako tak vidíme to čím dál tím hůř a bude hůř a bude hůř. Takže se nemám moc na co těšit. A zase, že jo, to Xpain taky má svoje kouzlo. Strašně divně je to nabindovaný, tyhle. A... určitě to nějak vyjde. Doufám, že teda to někdy do Xpain. Protože zatím teda... jsem se do toho natchnul, tak uvidím. Nadchůlce se do toho jakože to půjde, jakože to bude dobrý, jakože mě to bude bavit a že to doexpím. Co to je? Vánoční vaječný koněk. Co za server nevymyslíte, jo? No a tím pádem bych to mohl někdy, že jo, stínout, teda pokud, nevím, jestli sledujete, jestli víte, ale mám vlastně i tu Hunter Story, teda právě že tankovou výpravu, kde vlastně expím tanka, Batelfku. A určitě se mrkněte, pokud by vás to zajímalo, protože to je v podstatě, má stejný smysl jako tohle, že expím vlastně od jedničky do 85 a všechno z expení mám na kameře. Takže kdyby vás to zajímalo, tak určitě se nezapomeňte mrknout. A mám i v plánu ještě jinou sérii. Ale tu asi natočím až někdy později. Protože... nebo není to jako série tak na dlouho, jo? Že prostě bude to série taková kratší, bych řekl. Takže jako v pohodě to bude. Není to prostě žádná na dlouho. A tím pádem nechci už mít tři v podstatě stejné série. Kdybych prostě ve třech sériích expil postavu. Nejpříště tak to by už vás pak ani nebavilo se na to koukat. Takže asi tak no. Jinak teda mě tady to expení jako moc ani teďko nebaví, protože je to pořád takový stejný a zdlouhavý zbytečně. Proto jsem si chtěl jít zajít to BGčko, že by třeba mě expení zkrátil, ale trošku jako by prostě to nebylo pořád stejný, jo? Že bych prostě pořád jen tady nemlátil pár nějakých trolů.
ale jak vidíte, je to pořád stejný. A navíc v těch bagečkách jsou prostě lidi, který mě nepadli do oka. A nechce se mi s nimi jako moc chýt. Jinak tady teda toho zabiju, tady tohohle borce. Ale ten asi na quest není, si myslím. Není. Koukám se, co to vůbec mám dělat. A ještě huntry a nějaký mystik. Takže jednoho mystika a pak tři huntry. Ne, tři ne. Čtyři huntry. Takže na to se jdeme podívat. Scouty nepotřebuji, ale tak, aby mi nestali v cestě, tak to taky rozkryl, že jo? To je divně nabindovaný, úplně hrozně. A tak víte, jako docela se to dá, že održet se od těla. Tam jde jenom o zvyk, podle mě, protože ono to podle mě nějak líp nejde. A jestli jo, tak mi to můžete napsat do komentů a poradit mi. To bych třeba uvítal, protože já osobně jsem nikdy spily nebindoval, já jsem to vždycky klikal prostě. Jenže já teď koncem. Nedávno, nebo ne nedávno, spíš už dávno, zjistil, že prostě když to klikáte, tak je to mnohem složitější. No, ne složitější, ale pomalejší. A třeba v těch BGčkách to nestíháte. A mnohem rychleji vás zabijou, takže jako asi tak, no. A teď by si nějakou na mentpad a ty jsi to neudal. Tyho ty makra taky. A jinak makra jsem moc nepoužíval, protože... protože... vždycky jsem... si říkal, že makra jsou k ničemu. Ale teďkon se mi teda začala používat, protože díky nim... je ta hra mnohem lepší, že jo, ale to je asi to všichni víte. Jak tam nevím, jestli jsem říkal, ale server je fríčkový, ale to jste už asi myslím, že všichni poznali, protože by to asi vypadalo trošičku jinak, kdyby byl oficiální. A pokud někdo vůbec neznáte Bovku, ani nevíte, co to skoro je, a koukáte a znáte vlastně díky mně jenom to Bovko, tak bych vám teda chtěl všem říct, že vlastně na tomhle free servu máte úplně všechno zdarma. Takže nic nemusíte platit, žádný debilní prachy za měsíc. Všechno máte zdarma, stačí si to jen vlastně na stránkách serveru hru stáhnout. A máte tam trošku nějakých, máte samozřejmě tady server pravidla, máte tam nějaký různý informace k tomu, jak by se to člověk měl a neměl chovat, ale nic nemusíte prostě platit a je to v pohodě server. Zase když si dám, a teď já někde na to mám makro, server info, tak si zrám třeba semko. Server info, tak vidíte, že třeba teďko je momentálně 1680 lidí online, takže server je tu jako hodně lidí. Řekl bych, že aj jako často tu narazíte na prostě dobrý v pohodě hráče. Já rádi pomůžu, samozřejmě, jak se vidíte teď v těch BGčkách. Nemusí to být vždycky dobrý hráče, ale tímto jsem prostě vám jenom chtěl říct, že kdokoliv byste si chtěl zahrát třeba na tomhle servu stejně jako já, tak máte tu možnost a nemusíte do toho vůbec vzát akorát trochu místa na disku, ale s tím myslím si, že každý počítá. A já se omlouvám, že tady kašlu dneska hrozně. Ale je to z důvodu, že mám strašně jakože vyschlo v hubě prostě. A nevím proč, to je asi tím, jak mluvím a nepiju. A žádný pití tu teďko nemám u sebe, takže... díl ukončím a půjdu se napít. Protože už se to fakt nedá vydržet, tyva. A jak aj vidíte... tak už mám 26 minut. Na stopkách. A ve skutečnosti to bude asi aj mnohem víc, protože jsem kecal o těch makrech. A půl hodiny, myslím si, že už dost na video, takže já to půjdu ukončit. Zase jako za to video, že o toho stihneme víc. Ale to vůbec nevadí.
Každý video, že nemusí být všechny stejně dlouhý. Máme nahraných teda už 11 hodin, takže v podstatě 12 hodin, bez 8 minut, bez 7. To už je dost. Už máme za sebou kus života, pokud jste viděli všechny díly. Tak jste už sledovali 12 hodin. Těžko, jestli je to dobrá zpráva, nebo spíš špatná. Ale to už teď asi řešit nebudu, já ten díl ukončím. Za Raptor Hunting. A máme level 28. A máme tu Eye Freezing Trap. Což je dost dobrý, protože do toho si dáte... Vlastně, že jo. Ale já to vysvětlím, pokud to neznáte, že vlastně to je taková blbost, stejně jako tohle. Vy to položíte na zem a kdokoliv do toho proběhne, tak ho zmrazíte na určitou dobu a tím pádem on se nemůže hejbat, tím pádem vy, že jo, můžete od něj třeba utýt, když tu bude nějaký var, když zmrazíte a vy třeba od něj utečete, tak mu se tím bude zmražený a nemůže se hejbat. No a pak, když budete daleko v ní, tak ho začnete damageovat a ono to přestane a tím pádem a ho můžete zase damageovat a jste od něj daleko, anebo můžete od něj jednoduše disengage, prostě tím vlastně spelem odskočit. A vlastně proto a je tenhle ten talent, že když má někdo tady ten freezing trap a vy třeba na to použijete exploziva, tak má o 3% větší damage, což taky jako si myslím, že stojí za to. Podle mě je to dobrý. A já teda... Jseš debil, sakra, proč po mně jdeš? Tohle je mago. Kam si myslíš, že utečeš, hm? Nikam. Já jsem se akorát chtěl zabít toho blbýho tygra tady. Lol, ty seš trapák. No, na Shadow Priestovi s bublou se to radši zkoušet nebudu, jako. To je magor, tohle to snad není možný ani. To se tady jako snaží. No to je jedno, já to nebudu, hele, už chybí jen heal, no to je jedno, já už musím, že jo, jít. Takže já doufám, že se vám video líbilo. A pokud jo, tak určitě můžete dát like, a nebo pokud nemáte odběr. Já se teda s vámi loučím takhle hezky na Mountovi a mějte se a uvidíme se někdy u dalších dílů, takže čau čau.